čtvrtém říjnovém víkendu se konal dvoudenní výlov rybníka Olšovce. Zejména slunečná bezvětrná sobota přilákala velké davy návštěvníků, kteří přicestovali jak auty, tak autobusy integrovaného dopravního systému. Ty byly dispečery operativně posilovány zejména z Brna. Posily z Blanska zajišťovala linka z Vyškova, která o tomto víkendu mimořádně nekončila v Senetářově, ale byla prodloužena přes Jedovnice až do Blanska. Dle sdělení Cordisu byla letošní sobota v hromadné přepravě osob opravdu rekordní. Návštěvníky, kteří přijedou autobusy a vystoupí na náměstí, prosíme, aby na rybolov nechodili úzkou uličkou přes záměstí, kde ve špičce hrozí kolize s auty intenzivně najíždějícími a vyjíždějícími z velkého asfaltového parkoviště Barachov. Z náměstí je vždy lépe jít dolů k bytovkám, protože na náměstí jsou dostatečně široké chodníky, které pojmou davy i ve špičce. Výlov Olšovce je velkým tradičním svátkem rybářů a vůbec všech příznivců Petrova cechu. Třicítka rybářů a jejich pomocníků svou práci začala v sobotu již před rozedněním, a to pod vedením porybného Josefa Kocmana. Mnozí příznivci rybolovu si přivstali a nenechali si tuto jedinečnou ranní podívanou ujít. Letos jsme si přivstali i my s naší kamerou. Výlov ukázal, že letošní rok rybám přál. Na stáncích jich byl dostatek ve vysoké kvalitě. Občas se sice tvořily malé fronty, ale kdo chvilku vydržel, odnesl si rybu podle svých představ. I letos pořadatelé rybolovu opět zaznamenali velký zájem o dravé ryby. Zájemci kupovali ryby na okamžitou spotřebu, ale mnozí se předzásobili i na blížící se vánoční svátky. Rybáři ale nezapomínají ani na ty, kteří mají o Vánocích rádi čerstvé kapry. Dostatečné množství ryb slovili a přepravili na rybník Vrbový. Týden před Vánocemi se pak budou jedovničtí kapři prodávat na obvyklých prodejních místech. I letos našli rybáři v síti dva sumce albíny. Ti se letos dokonce vytřeli. Na zimu putovali do rybníka Budkovan a do Olšovce se na jaře zase vrátí. Od loňska zase trochu povyrostli, a tak věřme, že se za rok tento novodobý symbol jedovnického výlovu zase objeví. Nejen je, ale i další ryby obdivovali malí i velcí návštěvníci v bazénku před baštou. Přibývajícím světlem přicházelo v sobotu na hráz a břeh rybníka stále více lidí. Po oba dny stovky a stovky aut zaplavily nejen organizovaná parkoviště, ale doslova celé Jedovnice. Problémům s parkováním a dopravní zácpě se vyhnul každý, kdo přijel mimo sobotní předpolední a odpolední špičku. Ryb je totiž vždy dostatek, jak na nedělní dopoledne, tak i na nedělní odpoledne. Informace o rybolovu si na internetových stránkách těsně před jeho konáním našlo až 1000 lidí denně. Celkově si internetové stránky o rybolovu od září prohlédlo přes 7000 návštěvníků. Ti z nich, kteří uposlechli varování před sobotní předpolední a odpolední dopravní špičkou, se vyhnuli nekonečné koloně při průjezdu Jedovnicemi a následným velkým problémům s parkováním. Návštěvu rybolovu si užili v pohodě a v klidu sledovali náročnou, ale krásnou práci jedovnických rybářů. Na své si v Jedovnicích přišli i milovníci rybích pochoutek. Stánky nabízející nejrůznější speciality jsme našli zejména na hrázi. Rybí menu nabízeli o tomto víkendu i mnohé jedovnické restaurace. I letošní velký zájem o jedovnického kapra potvrdil, že oprávněně drží značku Moravský kras, regionální produkt. Tato značka je odrazem jeho vysoké kvality. Petrův zdar.